to možný? Mateřina okýnka. No však jeď si klidně, já to natáčím. Ježíš, holky, novej bará. To je hrozný. A koukej, jak to je tamhle vyto celý. To, podívej, holky. To mají namáchaný úplně celý barák, jak to. Chudáci, chudáci, mě to natáčí, když oni tam chudáci jsou. Podívej, tady jsou, podívej, tady jsou.